Ahoj lidi, já jsem Api a dneska jsem si pozval pro hráče Petra Svoburka Kikáče. Ahoj Petře. Ahoj. Ty jsi v současné chvíli gold hráč. Co to znamená být gold hráč? Být gold hráčem v podstatě znamená být kvalifikován na všechny 4 pro tury ročně s letenkami. Lepší je být asi platinový hráč. Je to tak, je to tak. Ten rozdíl je tam velký? V podstatě docela dost významný. Platinum hráč má dostává takzvané appearance fee, což znamená, že dostáváte v podstatě na každém turnaji nebo na většině turnajů peníze jenom za účast, což je dost příjemné. A kolik zabere úsilí se dostat na tu pozici toho gold, nebo na ten rank gold hráče? Pro mě je těžší na tady to odpovědět, protože já v podstatě od nějakých 11 let se tomu věnu v podstatě skoro každý den. A i tak mi strašně dlouho trvalo se na pro tour kvalifikovat a v podstatě určitý moment jsem se rozhodl, že se ten gold pokusím tento rok uhrát a věnoval jsem se tomu fakt v podstatě skoro každý den několik hodin. S tím, že člověk stane, přečte si třeba nějaké nové články, nebo se podívá, jaké balíčky na online dopadly dobře, pak ty balíčky různě zkouší, musíte objíždět ty turnaje. Ten Magic je vlastně o tom, že většinou to není tak, že jedete na turnaje a doufáte, že dopadnete dobře. Je to hodně o kvantitě, takže musíte objíždět ty turnaje a čím větší počet jich hrajete, tím větší šance, že se samozřejmě nějak kvalifikujete. Takže musíš kontinuálně sbírat body a tím se vlastně dostaneš na to. Člověk se nejprve musí dostat na nějakou úroveň, že je dobrý, aby vůbec měl šanci něco uhrát, ale i potom to musí objíždět a samozřejmě je nutná dávka štěstí. Ty jsi říkal, že gold znamená mít zařízenou kvalifikaci na pro tury. Kolik tak objedeš turnajů celkově za rok? Tak kromě těch 4 pro tourů jsou to ještě Grand Prix, nevím přesně jejich počet, ale odhadu něco kolem 16 ročně, zhruba tak, nejsem si jistý, ono se tak jako různě liší. V závislosti je na tom, jestli třeba zrovna potřebujete body, protože se vám počítá jenom 6 nejlepších výsledků ročně, takže například, když už máte 6 dobrých výsledků, tak už pro vás není takovým způsobem důležité jet na další, naopak, když vám ty body chybí, tak jich objíždíte víc, to fakt záleží, ale zhruba kolem těch 16 to bude. Lidi, kteří tě znají, tak asi si tě spojují nějakým způsobem s Harerujou. Jaký máš vlastně s těma vztah? Momentálně jsem u Hareruji druhý rok a je to v podstatě vztah čistě sponzorský, což znamená, že já si mám roční smlouvu, která zahrnuje to, že musím na velké turnaje nosit jejich prostě oblečení, které nějakým způsobem prezentuje a jednou měsíčně píšu článek. Mm-hmm. Ale nejsi součástí jejich týmu, ty jsi součástí jiného týmu. Ano, já se ani nejsem jistý, jestli Hereda má vložně nějaký testovací tým, nicméně většinou to málo kdy to funguje tak, že hráči pod určitým brandem prostě testují spolu. Spíš je to tak, že my se tam všichni mezi sebou známe, jsme kamarádi, takže se lidi spíš dohodnou na základě toho, jak spolu vychází, nebo že třeba bydlí někde blízko, je pro ně jednodušší se sejít a tak. No. Takže já testuju s týmem Genesis, ten je nás 12, jsme rozdělen na tým Genesis a Revelation. Bych zmínil nějaké jména, tak třeba je tam momentálně nejlepší hráč na světě, Seth Manfield, Brett Nelson a podobně. Jaký bys řekl, že byl tvůj největší úspěch Magica? Já jsem vyhrál 2 Grand Prix, takže asi za největší úspěch považuji tady to. To je dostatečný asi jako rank, kam bys chtěl mířit, co bys chtěl jako nejvíc dosáhnout. Tak samozřejmě, že bys chtěl být mistr světa, že jo? No samozřejmě, mě nejvíc štve, že nemám ještě žádnou pro tu top 8 a to je něco, co bych chtěl změnit asi nejvíc. Ale vím, že teď možná poslední dobu se ti tolik nedaří. Je to tak. Myslím si, že to je já si myslím, že i ty roky, nebo ten rok, co jsem vyhrával třeba víc než teď, tak jsem byl obecně horším hráčem než teď. Nicméně, myslím si, že ten problém je hlavně psychický, že tím, jak nabíhají roky, tak pořád přemýšlím nad tím, co budu dělat, až přestanu hrát, co budu dělat, když se mi nebude dařit. A takovéhle věci. A stává se mi, že třeba i hraju zápas a najednou začnu přemýšlet tady nad tím a ne vyloženě na tou hrou. A pak třeba udělám nějakou zbytečnou chybu, že si něčeho nevšimnu. Takže tady to musím nějakým způsobem asi překonat. No. Je samozřejmě vidět, že koncentrace toho pro hráče jako je potřeba mít to nejen ten zápal, ale právě i tu psychickou stabilitu. A ty jsi říkal teda, že Grand Prix jsou ty největší úspěchy. Jak se připravuješ na takový velký turné? Tak jsi teďka na pro tour nebo na Grand Prix, protože ta příprava je rozlišná. Blíží se, dobře, tak nám můžeš povědět aspoň ty rozdíly, jakoby, v čem spočívají na přípravě. Dobře, tak těch Grand Prix je samozřejmě víc a nemůže to být tak, že na každé se prostě připravujete 14 dní předem celý den.
Nicméně na Pro Touru je to vložně tak, že většinou vyjde nová edice, v pondělí je na onlineu, dřív to tak nebylo, ale teďka poslední dobou to změnili, takže v pondělí na onlineu a od té doby se na onlineu, tak se fakt v podstatě snažím stát, umýt se a prostě celý den hrát a jít rovnou spát. Potom tak zhruba po týdnu se sjedeme se svým týmem. Většinou je to v lokalitě toho Grand Prix, před každým protourem je Grand Prix, většinou, často je to jinde, někdy je to ve stejném městě. Nicméně se sjedeme se svým týmem, většinou na nějaký barák, kde prostě od svítání do svítání prostě pořád jenom hrajeme s tím, že občas jde maximálně do nějakého Subway na nějaké jídlo, ale takovýmto způsobem, no. Na ty Grand Prix je to odlišné, záleží na tom, jestli zrovna nutně potřebuji body, nebo jestli mi zrovna baví hrát. Nicméně pořád snažím se je na Grand Prix připravovat, myslím si, že to je ten důvod, proč na Grand Prix mám lepší výsledky než na Pro Tourek, že většina hráčů se na Grand Prix nepřipravuje a já se připravuji na Grand Prix, ale tady ten edge ztrácím na Pro Touru, na který se připravuje každý. Takže tak, no. A kdybys mohl třeba jako z pohledu profesionálního hráče doporučit, jakým způsobem by se měl někdo jakoby trošku začátečník, dal by se říct, připravit na taky Grand Prixka? Já si myslím, že hlavní problém lidí, že každý se snaží přinést něco svého, aby byl nějakým způsobem originální nebo něco. Fakt nejlepší způsob, co můžete udělat, skoro vždycky je znám ten nejlepší balík na každém daném formátu. Samozřejmě tohle neplatí vždycky, ale minimálně třeba na dvojce tomu tak je. Zmíním třeba Temur Energy nebo Marvel. Opravdu si vemte ten nejlepší deck, nějakým způsobem ho moc neměňte, kupte se ho na onlineu a prostě ho hrajte. Jako nic moc v tom jako nic není. Jo. Těch turnajů se odehraje tak velký počet, že většinou ten nejlepší balíček je prostě ten nejlepší. Třeba ty jsi říkal, že jsi v testovacím týmu se světovou jedničkou, se tím Enfieldem, Bradem Nelsonem. Kdybys měl říct těch profesionálních hráčů, který je tvůj nejoblíbenější, s kým máš nejlepší vztahy? Nejlepší vztahy s mým nejoblíbencem asi nemám, protože je to Shota Yasuoka, ale hrozně mi imponuje, jak on prostě nehne brvou a je strašně precizní a přesný a strašně mi baví ho sledovat, takže to byl asi Shota Yasuoka, nejlepší vztahy. A nejradši mám asi, co se týče nějakého přátelského vztahu, asi Oliver Tiu, jestli víš, což je minulý Rookie of the Year, teďka myslím bylo 20 a hrozně si rozumíme, hrozně mě baví s ním interaktovat, protože je to prostě geniální kluk a prostě mě to s ním baví, no. A kdybyste teď měl jako právě ten protipol, třeba s kterým pro hráče máš nejhorší zkušenosti nějakým způsobem? A nejvíc mi asi vadí Erik Frolik, což asi nikoho moc nepřekvapí, protože je to neuvěřitelně negativní člověk, který vůbec není objektivní a v podstatě, když prohraje s někým, o kom si myslí, že je horší, tak mu ani nepodá ruku a chová se hrozně nějakým způsobem elitisticky a nadřazení vůči ostatním a je mi to strašně nepříjemný. To mě přivádí k jedný z posledních otázek a to je třeba nějaký zajímavý historky, co jsi zažil na svých cestách. Máš řadu turnajů za sebou. Několikrát mi uletělo letadlo, takže myslím si, že to je asi ono. Poprvé se mi to stalo v Miláně, kde jsem v podstatě na poslední chvíli jsem se dohodl, že pojedu s klukama do Rimini, jenomže oni už měli dohodlé auto, které bylo plné, takže jsme museli vyřešit tak, že přiletíme všichni do Milána a já se nějakým způsobem budu muset dopravit do Rimini sám. Cesta tam byla v pohodě, jenomže na cestě zpátky jsem vlastně nastoupil do špatného autobusu na letiště, protože mi vůbec nenapadlo, že jsou v Miláně dvě letiště. Trochu mě teda překvapilo, že lístek stál 10 euro a ne 5. Nicméně jsem si říkal, že mě chtějí asi jenom ošidit a pak jsem vyrazil na jiné letiště a to, myslím, že to bylo Bergamo a měli jsme letět z Malpenzy, nebo obráceně, to už nevím. A už jsem nestihl se dostat na to druhé, no. Takže v té době mi bylo asi 19, neměl jsem žádné peníze, vybíjel jsem mi mobil a byl jsem z toho dost špatný, no. Takže asi tohle je taková moje nejpeprnější zkušenost. Tak to je hodně nepříjemný. A takže jsi nezúčastnil vlastně na konec toho turné? Ne, cesta na turné probíhala v pohodě, tak to bylo cesta zpátky. No tak to určitě nepotěší. Já jsem se pro tebe ještě připravil na závěr, takový krátký rozstřel. Dám ti na výběr mezi jedním nebo druhým a ty mi v rychlosti řekneš, kterou možnost vybereš. Dobře. Okay? Takže control nebo agro? Control. Limited, constructed? Constructed. Modern standard? Standard. Draft sealed? Sealed. Nechat si ruku s jednou zemí nebo mulligan na 6? Jedna země. Nechat si jednu zemi nebo mulligan na 5? Jedna země. Neuvěřitelný. Jace nebo Blood Braid Elf? Jace.
Grand Prix nebo čtvrteční standard v rytíři? Grand Prix. Je vidět, že jsi nebyl na čtvrtečním standardu v rytíři, protože tady je velká účast. Tohle byl Petr Sochorek a díky, že jsi přišel. Děkuji.